Marek Mráz, lékař a biolog působící ve výzkumném centru CEJTEC Masarykovy univerzity a ve fakultní nemocnici Brno. Ve svém úspěšném juniorském grantu řešil výzkum zaměřený na chronickou lymfatickou leukémii, když popsal funkci klíčové molekuly pro její léčbu. Toto onemocnění vzniká maligní transformací B-lymfocytů, což jsou buňky, které vás za normálních okolností mají chránit proti infekci tím, že produkují protilátky. A toto onemocnění právě vzniká pravděpodobně deregulací dráhy, která je zodpovědná za tu produkci protilátek, které se říká BCR signalizační dráha, a její regulace nás v tom projektu zajímala. Chronická lymfatická leukémie je nejčastějším leukemickým onemocněním u dospělých. Projekt proto vznikl na interní hematologické a onkologické klinice Brněnské fakultní nemocnice. Chronická lymfatická leukémie je onemocnění, které je mimo jiné zajímavé velmi tím, že má variabilní klinickou prognózu, takže někteří ti pacienti přežívají desítky let a naopak jiní přes velmi intenzivní léčbu přežívají jenom třeba desítky měsíců. Takže nás zajímalo, jaká je ta molekulární podstata, která by mohla souviset právě s deregulací BCR signalizační dráhy. Onkologové využívají k léčbě B buněčných leukémií a lymfomů, často chemoterapii způsobující poškození DNA nádorových buněk. Doposud ale nebylo jasné, zda takováto léčba nějak ovlivňuje aktivitu BCR signalizační dráhy a případně jakým mechanismem. Když si představíme ten B lymfocyt, ať normální nebo nádorový, tak pro něho principiálně nejdůležitější dráhou je takzvaná BCR signalizační dráha. A to je dráha, která u něj významným způsobem řídí dělení a přežití. A nás zajímala situace, kdy u toho B lymfocytu dojde k dvojímu signálu, zároveň má aktivovánu BCR signalizační dráhu a zároveň dojde k poškození DNA, což by mělo vést k tomu, že se zastaví dělení toho B lymfocytu. A ukázali jsme, že ten molekulární mechanismus funguje tak, že dojde k akumulaci proteinu P53, ten indukuje expresi genu, kterému se říká mikroRNA 34A, to je nekódující RNA, a ta inhibuje tu BCR signalizační dráhu. A nedělá to tedy přímo, protože je to nekódující RNA, ale tím, že snižuje expresi své cílové molekuly, které se říká FOXP1, a to pak sekundárně vede k akumulaci tzv. Fosfatáz na buněčné membráně a tím dojde k úplné inhibici BCR signalizace. A platí to jak pro nádorové, tak pro normální B lymfocyty. Důležitou součástí projektu byla i analýza vzorků od pacientů s chronickou lymfatickou leukémií. Vzorek jim byl odebrán vždy před a také 24 hodin po podání chemoterapie. Je potřeba samozřejmě udělat spoustu kroků, ale jedním z těch zcela zásadních kroků je to, že musíme u těch pacientů izolovat RNA, tak aby jsme mohli studovat tu mikroRNA 34A a zároveň musíme taky u těch buněk stanovit, jak moc je ta BCR signalizační dráha aktivní, co se dělá dalšími přístupy, například flow cytometrií. Tak tady jenom taková ukázka toho, jak se potom izoluje z toho vzorku RNA. Jedním z výsledků výzkumu je patent s potenciálem využití v klinické diagnostice. Na základě měření hladin mikroRNA by mělo být také možné odhadnout, jak budou pacienti reagovat na chemoterapii. Pacienti, kteří mají funkční protein P53, tak když jim podáme chemoterapii, tak opravdu dojde k indukci tady této mikroRNA 34A a to inhibuje dráhu, která je velice důležitá pro přežití těch lymfocytů. Ale existují pacienti, asi 15% pacientů, kteří mají mutaci nebo ztrátu proteinu P53 a u nich k indukci této mikroRNA nedochází, takže chemoterapie není schopná zastavit tu BCR signalizační dráhu. A u takových pacientů je zcela cíleně potřeba změnit tu terapii na něco jiného, než je terapie, která by poškozovala DNA. A takovým příkladem může být využití cílených inhibitorů brutonovy tyrosinkinázy, což je jedna z molekul, která je právě zodpovědná za zprostředkování té signalizace z B buněčného receptoru. Výsledky byly publikovány v prestižních časopisech Leukémie a Blood a výzkum Marka Mráze pokračuje dál. U chronické lymfatické leukémie bylo ukázáno, že je možné využít léčiva, kterým se říká inhibitory BCR signalizační dráhy. A ty jsou vhodná tedy především u pacientů, kterým nedobře funguje ta odpověď na poškození DNA. Bohužel ale tyto léčiva pacienty trvale nevyléčí, trvale nekontrolují tu chorobu. Takže to, co nás teď zajímá, je, jak vlastně je BCR signalizační dráha u těch pacientů aktivována a jak tyto
inhibitory BCR signalizace kombinovat s jinými léčivy, tak aby jsme tu chorobu trvale kontrolovali nebo potenciálně i část těch pacientů vyléčili.